Je to věčnost, je to okamžik, je to prostor a průsečí. Cítit, jak stáváš se mnou. Bych rád zazpíval píseň z těžkého životního období, kdy je člověk tak nějak sám a píše ty dopisy milostné i nenávistné, co si bude povídat. Píseň se jmenuje Dopiš. Dobrý lidi nezahynou, máme nově jít v zájmy, nikdy neskončit na dně.
je popadinou, či svý cestě za vidinou, snad dobrý lidi nezahynou, máme nevědění přání, nikdy neskončíš špatně. Je 5. září a Jirka zase září o něco víc než já, protože se učil na kytaru hrát 15 let. Hrajeme v Mingu kulčice, neumím sklonovat se jak pačice. Těším se na šumce. Uděla hodin, věry, ty podvadil.